Ahoj, vítám vás u dalšího videa z hry Skylanders Fab Force. Máme tady náš čtvrtý díl, ve kterém budeme pokračovat přesně v tom stejném místě, kde jsme minule skončili. Ale abych se přiznal, tak bohužel jsem hru, že jo, minulý týden vypl, tenhle týden zapl a zjistil jsem, že jsme se nacházeli úplně na jiné lokaci. Každopádně bylo to takový, tak bych řekl, trošičku výhodný, a to hlavně kvůli tomu, že vlastně jsem všechno procházel, nebo ne úplně všechno, protože jsem se objevil tak v půlce té lokace, nebo spíše v půlce toho, kde jsme minule byli. A všechno jsem to procházel znova, už tam nebyly ty další, nějaký další čepice a podobně, ale byly tam všude diamanty a to je 50 goldů a tím pádem jsem vlastně měl zase spoustu goldů a mohl jsem si vylepšit zase trošičku víc toho voše, protože jsme se nacházeli zase u toho stejného místa, kde se to dalo vylepšovat. Takže jsme zase trošičku více vylepšení a myslím si, že fakt se tady takhle v podstatě vyplácí to dělat takhle víckrát, že to prostě vypnete a budete moc začínat znova. Ale my to samozřejmě už potom víckrát dělat nebudeme. Jinak tamhle vidím, že budeme potřebovat, jo, tak to takhle nebudu. No vlastně asi můžu, že jo, to je v pohodě, to takhle odsunu, teď odsunu zpátky a tady si vezmu svýho 3Dexe, to ani nevím, jo vlastně, už jsme za něj jednou hráli, tak krásně jsem mu zapne jeho krystal, 3Dex, druhá série, tak a on tady posune tady tohle, to je jasný, to bylo jasný, že to posune, protože to posunul i on, co ty tady děláš, tam je další den. Tak, třetí Soul Gem, dokonce jsem našel i ten jeden Soul Gem, který jste, myslím si, že mi minule psali pod jedno video, že jsem nenašel, tak tentokrát už jsem ho i našel, takže paráda. Takže jsme si i ty Soul Gemy už teďka dohledali. A doufejme, že v téhle to, v tomhle dílu, tady tomhle čtvrtém dílu, to znamená předposlední z této série. Jo, to počkejte, takhle otevíráme. Mačkáme. Wow, penízky, penízky, penízky. A víte, co já udělám? Šup. A já chci, aby to měl náš kapitán Voš, protože Voš potřebuje penízky, toho chceme vylepšit, toho chceme mít úplně za nejlepšího hrdinu, co můžeme mít, takže Dark Voši, seber ty penízky, jsi přece jenom pirát a ty jdeš po zlatu, ty Dex jde po přírodě. Tak, super, už máme za tisícovku, to je paráda. No, tam se to bude otevírat a tím pádem tam se půjde dál, takže tam já zatím nejdu. Super, tady tohle další, tady, jak jsme se z vrchu koukali teleskopem asi ne, tím dalekohledem, tak jsme samozřejmě viděli, jak ho sežral a tím pádem jsme dostali další kousek tady nějakého toho pokladu, ten je taky celkem drahej. No a tady spojíme zase takový ty dva blesky, no to jsou takový jenom, nevím co to je, ale tam potom, že jo, samozřejmě jsou ty, jo, tak ten potřebuje semka, dobře, jo, tak tady má nemůžeš, tady má taky ne, jo, tak počkej, já potřebuji, abych ho tam dovezl, tak on tam teďka pojede, no dobře, tak to jsem na tom. Tak, tady to zmáčkneš, tím se nám to tam spojí, teď můžeme jít dolů, ten se tady vrátí, jo, ten půjde tady semka takhle, tak ten půjde semka, vezme si už fuj ten blesk, ty půjdeš teďka nahoru. Tak, vím, že tady tahle minihra se hezky hraje ve dvou, když hrajete ve dvou lidech. Každopádně, jak jsem říkal, že možná bude speciálního s pátým dílem, tak ten bohužel nevíde. Měla to být Peťa, kterou ještě můžete už znát z The Sims série, kterou jsem teďka právě začal točit v pátek. Zítra by měl být další díl, pokud jste ještě neviděli. A tam právě jsem chtěl teda ten další, samozřejmě tu Peťu, aby se mohl hrát v tom pátém dílu, ale my jsme to včera nestihli, protože jsme to natáčeli spoustu, co se týče těch The Sims a tím pádem prostě to úplně nevyšlo. Jinak, co jsem si vylepšil, je to, že když teďka takhle někoho zabiju s tím když je v té bublině, tak dostanu takovýhle speciální štít, což jako je, myslím, že je celkem fajn. Jo, počkejte, já, haha, pojď za mnou, hezky ti zabije tady rostlinka. Šup, jo, něco bylo, tak jenom čugla. A to nevadí, já ho dorazím. Tak, tady toho teďka půjde hodně, šup. Ale to mi vůbec nevadí. Jo, tak počkejte, tak to už je celkem pak hodně. Tak, super, tady jsme si pomohli s těma rostlinkama. Tak, ty už se žral, to je super, toho velkýho. Tak, a tady tohle můžu dorazit já. Tak, na který je ten další treasure, ten jsme našli tam u toho lepkouna, u toho takového toho, co chtěl ten klobouk, tak tam taky jsme se mohli rozlížet tady dolů. A právě díky tomu jsme to mohli dát. Tak, pizzu snad ani nepotřebujeme, ale tak samozřejmě nebudeme ji tady nechávat, takže si sníme pizzu a půjdeme dál. Půjdeme dál a tam to vypadá už na nějakou. Tady to možná už bude konečná lokace. Tak to jsme možná mohli dohrát už minule. Já nevím, teda možná už jo, možná ještě ne, nevím. Jo, konec.
No tak nevadí. Každopádně dvě hvězdičky. A sakra. Co jsme nenašli? Jednu treasure chest. Dvě tak to jsme toho. Ale vlastně jo, tak minimálně dvě lokace, co si teďka tak pamatuju, byly ty, že jsme tam nemohli, protože jsme neměli ty Skylandry, no. Každopádně zase máme tady dvě hvězdičky, to je paráda. Byli jsme více jak 50 těch nepřátel. Žádný Skylander nebyl poražen a sebrali jsme těch pět balení těch semínek. A samozřejmě jsme nazachránili tady nějakého toho Chief Tessa. Tak to jo. Já jsem strašně rád, že jsem si zapal ty titulky, protože aspoň trošku tomu teďka budu rozumět, protože jak jsem to měl hodně slumený, tak jsem to moc nerozuměl. A sakra! Já mu pomůžu. A už utíkají. Tak jo, rychle pryč. Rychle zpátky do naší vesničky. A jdi. Ale tí zpátky do naší vesnice. Tak to má být. Proč tady nemám titulky? Viděl jsem dost, vypni to. Ne, jsem se tam pauze, škoda. Musím se zapomnit titulky. Ne. Nechci to přerušit. Celý vůkol mrzlej. A tak je pravda, že jako ty plány má dobrý, no. Jenom prostě má proti sobě moc silného soupeře a tím jsme my, no. Jo, teď přesně říká to, co jsme říkali my, no. Co máš proti mému plánu? No, tak Skylandry ti většinou zastaví, no. Uh-oh. Můžu zkoušet na svém poskoku. Krystal vypadá hustě. A i Lord Chaos se ho trošku bál, podle mě. Tak, jsme zpátky v naší krásné malé vesničce. Narazdat. Nemáš vůbec zač? Rád pomohu. Co se tam je v tom té vodě tam za ním? Ok. Ale díky tobě máme naději, Skylander. Speaking of which, Tuck's new shop is almost set to open, and I think he could use your help. Okay. Tak já se s ním budu promluvit. A co tady tohle teda? Nemůžu tam jít, dobře. Tak máme tam do toho obchodu, tak tam půjdem. Peněz máme 1500 a myslím, že nějaký to vylepšení stojí 1900, takže tam se bohužel zatím na vylepšení nemusíme ani koukat. Emporium. No jasně, tak co potřebuješ? Já ti pomůžu. OK. Jdeme mu pomoct znovu opravit ten obchod. My jsme totiž hodní. Tak, to máme jedno.
Já mu to takhle budeme pak jako pomáhat stavět, jo. Tak to teda chci jako, on to řekl, že jako, aby jsme, že jo, aby mohl brzy otevřít a začít prodávat, ale tak jako nic by nám mělo to dát zadarmo, když mu tady moc budeme pomáhat. Jasně, teďka budeme muset po celé tady té lokaci sbírat nějaký ty jeho věci. Takže to jo, to ti teda pomůžu, no. Že seš to ty, obchodníku, tak já ti teda pomůžu. Jinak Dark Wash už je stá úroveň, ty jo. Mě zajímalo, koliká ta úroveň jako asi nejvyšší, ale fakt jako myslím si, že ten Dark Wash už je na tom hodně dobře, co se týče vylepšení a i co se týče levelu. Už je jako fakt jako silný. Jo, Bčko, pozor. Já už jsem mačkal Ačko hnedka. Tak, taková provizorní střecha. Tak, kde pak máš poslední část? On se tady umývá nějakou zem furt. Jo, tak to zrovna jsem chtěl se podívat. A já tady musím stavit, to je teda. Dobře, takže nějaká slušová cedula, aby všichni věděli, že se tady prodává. Tak jdem pro ní. Hlavně nechápu, že to takhle všude rozvrstený, jakože proč to nemá hnedka u sebe, tak nebo tak. Tak, tady jim to trošku rozbijeme, ať dostaneme nějaký penízky. Modrý jsou dobrý, modrý jsou za 3. Červený prstinky jsou jenom za 1, takže pokud chcete dobrý prstinky, tak kupujte modrý, ty jsou drahý. Takhle v reálu to asi úplně nefunguje, ale dejme tomu. Tak a teďka Xko. Takže Ačko, Bčko a Xko. No jo, cedule je hotová. Myslím, že můžu být spokojen. No to teda. No, tak co mi dáš? A safír, tak to budeme mít slevu, ale 2% jsou ještě furt asi celkem málo. Takže jako i přesto nebudeme mít prostě zatím na nic, co bychom si mohli vylepšit. Jako mohli bychom si vylepšit něco jako na nohy, že jo, ale já si chci vylepšit hlavně ten vršek, protože to mě přijde teď nějak jako lepší, když budete mít něco vylepšeného hodně, než prostě dvě věci trošku jenom. Jo jo, podívám se. Jasně, nějaký hec. Ale já na ty hecky, jako na ty klobouky vůbec nejsem, bych řekl pravdu, ale jich tady teda hodně, tyjo. Tak to si to, nevím, proč jsou teda zamčený, ale jako jich tady fakt hodně. Která bude poslední, jak se bude jmenovat? Great Helm. Ty jo, 15 speed, 20 armor, no, to už je hustý. Legendary Treasure, taky nic. No to je prostě až do postiží hry, no, evidentně. Bonus mission maps, aha. Taky nic. Chance, life elixir. No na nic nemáme, no. Nebo měli jsme na dvě čepice, ale tak jako. Jak říkám, čepice prostě je to. To zase není úplně potřeba. Tak, najedu si tady, ať vidíme, jak hezky nahrávám. Do velké místnosti, nebo do velké Great Hollow, jako ta místnost, já nevím, jako úžasná Great velkolipá třeba. Velké haly, tak jo, jdeme na to. Chieftess, máme se první s Chieftessem. Ne, s tebou už nechci obchodovat, kamaráde. Ty už nic moc dobrýho nenabídneš, a červený ty nechci. A modrý, vidíte to? Dvě červený byly za 2, ale jeden modrý byl za 3. To je aspoň výhodný. Tak. Kdo pak to tady je? Nějaký. Jaký místní obyvatel. Tady je nějaká truhla. Já to jdu odemčít. Já se toho nebojím. Ou, tak to vypadá už hustě. Je, on je tam zavřený, ten modrý. Tak. Už nebudeš. Ne, to jsem nechtěl. No. Ach jo. Jo, tady furt něco je, aha. Aha, tak počkej. Jak je spojíme dohromady? Ty už se sem dostaneš, jo? Nedostaneš, taky ne. Tak to vůbec netuším, jak na... Jo, jasně, už to chápu. Jasně. Tak. Si vezmi to svoji. Teď půjdeš za ním dolů. Ty vojíš semka třeba. Ty musí vojít semka. No, teď jsem to dělal zase blbě, ale jdeme k tomu.
Tak, ty si na to naskočíš. Tak, dobrý. Hop. Jasný, přišli jsme na to, je to hra opravdu od 7 let, že jo, ještě aby jsme na to nepřišli, tyjo, to by bylo celkem potupa, kdyby jsme pro mě na něco tady v téhle hře nepřišli. Tak, ať to, jsou spojení. Tak, co v té truhle bylo? Jo, penízky. Tyjo, dost peněz, to třeba... No. Lidi, jdeme se podívat na vylepšení, myslím si, že tohle nám bude stačit, ještě s tou 4% slevou. Sice o 3% víc to nebude zase o tolik, ale myslím si, že by nám to tady v tuhle chvíli už mělo stačit, takže se to tady podíváme. Nazdar Gorme, pust mě dovnitř, chci si vylepšit svoji postavičku. Tak, jdeme samozřejmě na horek, na top. Tak, a tady tohle, no jasně 1920, můžeme. Sword I do even more damage the most trustly first mate pirate could have. Oh yeah, takže úplně máme nejlepší meč, jaký kdy pirát mohl mít. Tak to je hustý ten meč, teďka vypadá už hodně dobře. Myslím si, že předtím takhle nevypadal. Yeah, Twisted Tunnels, jasně, abysme otevřeli tady tohle. OK, takže za chvilku už budeme mít vylepšenýho. Mě zajímalo, počkej, jestli teďka můžeme nějak vylepšovat ten spodek. Já si totiž myslím, jako spodek, myslím, že tady tenhle spodek, tady tohle. Já si myslím, že už to nepůjde. Že to jsme vlastně si jenom vybírali a teďka už tuhle chvíli už jako tam už dolů se nedostaneme, takže už brzy můžeme začít tady tohle. Klidně. Nevím, jestli teda nemám vylepšovat, ale ty jeho chapadílka, že bychom si přejeli fakt jako, aby měl fakt všechno svoje. To bychom možná mohli. Já se teďka předělám. Já se ho předělám, ať začnu používat fakt jenom jeho. Sice pro někoho teď mi řeknete, že je to trapný, že jo, používat, když mám tolik postaviček, ale zase, jak říkám, ono je dobrý, když vám prostě takhle ukážu dneska, nebo v téhle sérii, myslím tenhle díl Trap Team, teda Swap Force, když vám ukážu prostě, jak je hustej, jak ho dobře vylepším a potom ho prostě dám do Trap Teamu a tam bude prostě úplně ultimátní, protože když budete mít takovou postavičku hnedka za začátku, tak je to strašně výhodný. Tak, ještě tam nepůjdeme, ještě se podíváme semka. Voda, to je přesně pro nás. Aha. Tak to je krásný. To je krásný. Takže tady budou další penízky, no jasně, tak to je krásný, tyjo, tady jsme si vydělali. Paráda. Tady už ne tolik jako předtím, nebo jako tam, ale taky myslím, že dobrý. Tak a tady už to vyjde, můžeme to tady zničit, nemůžeme. Tak to je fajn. Nazdar. Co pak potřebuješ? Čište si. Nemáš vůbec zač, samozřejmě jsem tě rád zachránil. Ve velikém nebezpečí jsou tady tyhle elementy, jak to? Musíme ochránit, jasně. Jo, jsem, já myslím, že jsem ready. Jsem ready na to vycestovat. Jinak, abyste věděli, tak přesto, že teďka určitě nedokončíme tu další lokaci. Tak další díl, ten pátý, bude prostě tak dlouhý, dokud nedokončíme minimálně jednu lokaci, takže klidně uděláme takový menší hodinový speciál, aby jsme se tak nějak trošičku rozloučili tady s touto sérií. Každopádně, jak říkám, nezoufejte, protože prostě budete úplně jenom malinkou chvilku bez Skylanderů a na začátku října vyjde ta nová série, kterou budeme točit opravdu dlouho. Opravdu dlouho, bude to každou neděli, teda nejspíš každou neděli. S lidma ze Skylanders.cz jsme se domlouvali, oni říkali, že klidně to nemusím dělat ani tak často jako jednou za týden, ale já jsem zase říkal, že jednou týdně je to myslím, že takový ideál i pro vás a tím pádem se tak nějak pustíme potom do toho nahrávání. Jinak já to tady ještě obejdu, třeba tady něco ještě najdem. Není kam spěchat v tom případě, když potom další díl dlouhej. No, dva penízky, aspoň něco. Na druhou stranu už teda asi nepůjdu, jestli tady jde fakt jenom o tady tyhle tři penízky, já jsem vám řekl dva, ale samozřejmě tam byly tři. A teď jsou, asi můžeme letět. Jasně, že jsem ready. Vždy a všude připraven. To byl Warcraft 3, že jo? Vždycky ti vojáci. Vojáci normální lidi vždycky. Takový ti základní úplně, jak vždycky. Vždy připraven. A nejlepší jsou lášky jako zase práce. Tak já teda jdu. Pane. Co mám udělat? Ne, tak teď se nebudeme bavit o Warcraftu. Tady jsou z té ryby. Flash Finn!
mean, it's still just a big fish, right? It's not like a fish with laser beam eyes or something. Okay. To je hustý. Co je? A už jsou tady. Nestřílejte do něj. Já, nic se zastřílil na zem. Ona se naštve, ta ryba. O, dobře se naštvala. Ne, Krystal, ne. Sakryš, rychle. To je jako taková ryba, no. Jdeme na to, musíme rychle. Musíme rychle, aby jsme se tam dostali. Co, já se s tebou nechci povídat, Teso, já musím rychle. Flashfin. Já vím. Však já už na to. Nezdržuj. Jo, tady jsou nejlepší ty vzdušní, ale to mě nevadí. Já půjdu klidně za našeho vaše, protože ten je nejlepší všude. Co to je? Za obludu. Grumbleborn Thrasher. Tak pojď, ty šmejde. Žerou tě ryby. A je to. A je to úplně v klidu, už dáváme 75, pokud jsem viděl správně. Fruity Life Preserver. To je jako fruity jako potopa, ne? Nebo tak nějak se to tam... Fruity potopa, takže nějak jakože před potopou. Jakože věci, abyste se zachránili. Tak. Půjdeme tam, tam je nějaký ten pergamen. Pojďte, víš, mějte. Ne, tak dáváme 48. Nejvíc dáváme 48. Ale i tak je to, myslím, že už hodně dobrý. Hlavně dostačující. Protože když to spojíme ještě s tím, že whisky ho dáme do té bubliny, tak je to 72. A to už je tam potom hodně dobrý. Tak, teď máme story scroll, ale já teda fakt jako rychle zatím za tou velrybou. Ale samozřejmě si to přečteme. A magic perform in the Skylanders of Knowledge with extra left over. Which eventually ends up in the Cloudbreak Islands. There, the ancient elementals absorb the magic and save it until it is time to release it back into the world with the eruption of Mount Cloudbreak. It's like magic recycling. Magic recycling. Tak to jo. Takže tady mají stromy, které nedělají prostě normální fotosyntézu, ale dělají tady tu fotosyntézu s magií v podstatě. A tak nějak obnovují zpátky a když je potom potřeba, tak ho můžou vyslat zpátky do světa, aby zachránila samozřejmě celý svět a pomohla i nám, Skylandům. Když je potřeba. Ale tady máme kapitána Voše, který všechno zvládá. Úplně všechno. Tady jak lítají tady ty malinký věci, tak si říkám, že jsou to ty safíry, ale bohužel ne, no. Hop. Jsme dole. Tak, tady to můžeme sice rozbít a to nám nic nedá, takže jako kašlem na to. Tam je raketa, tam si můžeme jít, tam půjdem. Tam půjdem, tam konečně zase nějaká mini hra, kterou můžeme udělat. To je paráda. Jasně, že ti to chytím, ale prvně chci jít tam dál. Počkejte, tady je nádoba na nějakou omáčku. Zase nádoba na omáčku, ale jenom za jeden, to je trapný. Tak jo, teďka teda půjdeme tady nahoru a uděláme si tady mini hru. Ale potřebujeme teda přeměnit nožičky. Potřebujeme nožičky právě raketáka, které jsme měli předtím. Tak, máme nožičky raketáka. Ale hlavičku toho. Voše. Dark Voše, protože my máme Dark Edit. A jdem na to. Jdem. Teď si nesmíš, jestli máme. Au. Jo, tak to nemáme, nemusíme. Jo, asi zase to můžu držet jenom. Já jsem to zase mačkal, ale to nemusím. Au. Vy? Ne, au. To jo. Tady to začíná být hustý.
Au. Dobrý, jsme si schválili dobře. Dobrý, jedem. A, tak až. Juhu. Dobrý. Au. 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 Jsme v cíli. Pohádli jsme to. Sice jsme tady ten nakonec projeli tak trošičku jako, že kašlem na to, prostě to rychle přeletíme. Jasně, tohle můžeme taky teda tím pádem můžeme ve Woodburnu. Juchu. Odčistí si meč a zbraň a máme 3 hvězdičky. Jakožto. Jako. Ale tam to zase spadlo dolů úplně kam některý, to je trafný. Tak, dostali jsme čepku, ale já ho nebudu používat, protože čepky jsou prostě pro něj nejsou dobrý. Jasně, no, my jsme tam vynechali dvě ty lokace a tím, jako minulé, a tím pádem jsme fakt nemohli mít všechny ty čepice, protože ty čepice se dostávají tady. My jsme dostali jenom tu jednu čepici od toho. Vlastně tam byly dvě minihry, ty jsme nemohli udělat, protože to bylo na nějaký ty další raketové boty a na to incognito v podstatě, jakože tam byla taková ta páska přes ty oči, jako nějaký lupič. A potom jsme dělali takového toho lepkouna, že chtěl zpátky tu čepici. Nebo ten klobouk, tak to jsme udělali a tam jsme taky dostali jednu. Ale jinak prostě to, no, jinak jsme to nemohli udělat. Tak, jasně, reel in. Jo, takhle. Amo, pojď, tahej. Super, máme rybu. Mám ju. Ta je velká, ta tahá. Tak, pozor, a poslední. Ta tam půjde. Ta tam spadne. Mám ju, tahám. Jo, ta se spouří. Pojď za kamoškama. Tak, a je to. Ryby jsou na suchu. No to bys mohl. Postav mi most, tady mám můžu přejet. Super, děkuji. A ještě než tam půjdu, tak si myslím, že to šlo ještě někam tady doprava. Možná. Tak jenom takhle malinko dobře. Jo, zase tady polévková mísa. A to není polévková, to... Oh, tam je ještě truhla, to jsem se nevšiml. Je, počkej, tady je háček. Ten bude drahej. Jo, za jeden zlaťák, ten byl drahej. Tak, otevřeme truhlu. Tak, 1 z 6, tyjo, ty zase určitě všichni nenajdem. Tak, máme to, paráda. Tak, a teďka už teda můžeme přes most dál. Pokud to chápu správně, protože tady už jsme tak nějak všechno snad prohledali. Ještě mu tady zničíme nějaký ty nádoby. Nic jsme z toho nedostali, takže sorry. Hop. Hop. Tak, jsme tady. A tady se bude bojovat. Zase novej. Nějaký čaroděj. Life Spell Punk. Aha, takže je bude léčit. Ani náhodou, kámo. Tak, tebe jsem zabil. Máš hork blbý, že jo? Jo, hoho, krása. On je tak silnej, tyjo. Fakt je silnej. A neříkejte, že ne, protože byste lhali. On je fakt silnej. Tak, půjdeme tady do nějakého příbytku, to je možná tam k němu, jak mě postavil i ten. Ten most. Možná tady bydlí. Tady bydlí. Tak. A otevřeme mu tady truhlu. Sice má zase, takový má z toho skoro safe, ale my se tam stejně dostaneme. A jo, to je ústý, tady je jako led. Počkejte, jak bych to trutil. Jo. Juhu, dobrý. Ne. Tohle semka. Jo, teď tady jeden projde, druhý se otočí kolem něj. Tak, ten už to bude mít. Pojede za ním zpátky, ten se taky to může vzít. Kde se potkáme? In halfway. Takže tady. Máme to. Jsme šikovní. Dokážeme to vyřešit. Takže druhá čestka.
To je paráda. Zase spousta penízků. Tady v těchto otevíracích je strašně moc penízků, to je úplně paráda. Zase už máme 1200, to je úplně drsný, tyjo. My možná vylepšíme ještě dneska, jestli nejdeme nějaký ten safír. No dneska už asi ne, ale příště určitě. V tom díle. V tom pátém díle, v tom osudovém díle. Každopádně hodně lidí se mě ptalo, jaký díl se mi zatím líbil ze Skylanderu nejvíc a musím teda uznat, že tady tenhle nejnovější, zatím v úzovkách nejnovější díl je asi úplně zatím nejlepší, protože je tady taková větší rozmanitost i toho skákání a všeho a prostě celkově to tak nějak prostě se mi líbí víc, jak je teďka toho víc tady a nevím, prostě fakt je to pro mě zatím nejlepší díl, co jsem hrál ze Skylanderu a pokud přemýšlíte nad nějakým dílem, tak si buď to počkejte na Trap Team, který bude určitě taky strašně super. A nebo si kupte tady tenhle, protože tady určitě s tímhle dílem určitě neprohloubíte. To je prostě fakt jako dobrý díl. A samozřejmě pokud se ho chcete koupit, tak nejlépe na stránkách skylanders.cz, což je oficiální, no ne oficiální, ale dá se říct jediný velký obchod zaměřený pouze na Skylandry a hry tady těmto podobným, což znamená třeba ještě Disney Infinite, což je dá se říct na stejným principu, jenom jsou tam postavičky od Disneyho jako úžasně jako a podobně. Co je tady tohle vůbec netuším. A jo, tam je klíč, jasně vidím. Každopádně, ještě prohledáme tady tuhle malinkou budovu, doufám, že malinká, ano, vypadá, že malinká. Tak, tady nám 3DX rozbije tady tuhle bednu, ale potom si samozřejmě vezmeme penízky my, jakožto voš. A poté už tady s vámi budu muset rozloučit, protože už máme zase půlhodinový díl. Zase mě to strašně rychle uteklo, doufám, že i vám. Ale nebojte se, příští týden tady bude teda další díl, další super díl, ve kterém teda uvidíme, nebo ne uvidíme, určitě dohráme tady tuhle lokaci a poté se tak nějak rozloučíme s tímhle dílem Skylanderů a budeme tak nějak budeme se těšit a odpočívat pár těch posledních pár dní před tím vydáním toho dalšího dílu, který si natočíme teda fakt snad celý, takže uvidíme. Samozřejmě dejte like i pod toto video, protože budu strašně rád, když prostě uvidím tu podporu tady této série, protože já tady tuhle série natáčím strašně rád i kvůli tomu, že prostě tady tuhle série nikdo jiný dá se říct nenatáčí, protože prostě jo, tak to jsem to tak pokazil úplně nejvíc, co jsem mohl, protože nikdo tady tyhle hry prostě nezná v České republice v podstatě a já prostě to natáčím kvůli tomu strašně rád, protože já strašně rád ukazuju nové hry v podstatě a tady tohle je strašně prostě nová hra a mám to strašně rád tady tu hru, díky tomu, že prostě fakt to nikdo jiný netočí, nebo myslím si, že to nikdo jiný netočí a všech mě to strašně i díky tomu baví, protože prostě jak nikdo nezná, tak prostě je to, jo, vlastně, tady potřebujeme ještě další tutu, tak je to prostě všechny baví a já jsem strašně spokojený u takovýchhle sérií. Jinak samozřejmě tady se můžete těšit i na spoustu dalších sérií, jako bude třeba Destiny, nebo třeba právě to The Sims, potom bude vycházet NHL-ko a podobně, ale prostě přiznejme si, že Skylanders má něco do sebe. Tak, otevřeme si tady truhlu, vezmeme klíč, otevřeme tam ten zámek a fakt už budeme muset skončit, protože to je prostě vždycky se tak strašně rozjedu a ještě bych pokračoval, ale nemůžu mít zase hodinový díly úplně po každé, protože to už by potom nebylo ono. Tak, rozbijeme jim to tady všechno, co můžeme. Vezmeme klíč a půjdeme si otevřít zámek a tím tak nějak uzavřeme. Přestože je takový paradox, protože přestože otevřeme tady zámek, tak uzavřeme tady ten díl. Takže jo, mějte se krásně, já doufám, že si dnešní díl užili stejně jako já. Pokud ano, nezapomeňte dát like pod toto video, napsat mi do komentářů, jak se vám dnešní díl líbil. Po případě, jestli si budete kupovat nejnovější díl Trap Team. Samozřejmě pokud si ho budete kupovat v Black edici nebo tady té Dark edici, kterou mám já u tady tohohle dílu, tak mě to napište. Bude jich zase strašně málo, ale samozřejmě pokud budete mít, tak budete největší hustáci a samozřejmě budu prodávat na skylanders.cz. A samozřejmě pokud mě chcete i dál sledovat a chcete mě sledovat aktivně, tak mě můžete dát odběr na tento YouTube kanál, za ten budu samozřejmě taky strašně rád. Mějte se krásně, uvidíme se u dalšího dílu a do té doby se mějte ještě jednou krásně. Mějte se, čau.